Takže čest. Po dlouhý době zase vlog kolchozáků. Jo. Asi. Já z Manitua dneska. Jelikož nám stále prší a nedá se doset obiličko, kukuřička a cukrovička, tak momentálně převážíme balíky sena. Tady se sušky na, do haly na Plechtinec, do seníku. Mám starýho Manitua ještě s klackem. Tak se trochu hrcám, to nemá odpružený rameno ještě jak ten novej, co máme. No, měli jsme poruchu, praskla mě hadice na vodu, jak jsem to zase ještě zpravoval. No, furt něco, no. Tady máme vodovozy, ty se mají nejlíp. Je, jenom stojí, ale furt jenom čekají, protože druhý Manitu není. Ten musí jít něco jiného dělat. Tak. Mazlík, můj mazlíček. Dominíček na něm brázdí teďka. On má na svý 810 sežonu má tupláky. A kabež bychom to nemuseli furt zhazovat, sundávat a dávat. A já, jelikož jsem stejně musel na Manitu a říkám, tak si to vem a jeď. A má Bronara. Vám, že něco vidíte. Tak. Hej, bývalá suška, čistička. To už teďka není pravda. Hej, sem tam nějaký obily se sem dá. Ale už tady víceméně skladujem seno. Náš bych chtěl poděkovat za lajky, odběry, komentáře. Teď vůbec se chci hlavně omluvit, nebo depisu na komentáře. Já vůbec teď nestíhám, abych pravdu řekl. Na to, že sice prší, že v práci teda nebývám do večíra, ale mám teď toho nějakou moc, takže se omlouvám. Ale určitě 100% díky. Je to taková motivace, no, ten člověk, když si to přečtu, ten komentář a vidím ty lajky a ty odběry, tak jako je, mě to baví, mě to pak pro vás natočí, že jo. Akorát ono teda teď toho fakt je takovej chaos, furt prší a to je to hodně, no. Hodně práce teď máme a díky počasí prostě nemůžeme. Takže tak, no. Já už jsem minule sliboval, že budu natáčet víc těch vlogů, no, ale fakt se opravdu nedaří, takže se fakt omlouvám. No, je to, jak to je, no, takže... Jinak máme vidle na balíky, to máme po domácku udělaný. To má jenom 4 špice, kladem s ním všechno, veškerou slámu, veškerý seno. Seno, co se dělá, tak se tak uděláme. Tady teda člověk musí dávat pozor, tady je nízká střecha, tak je to jenom daný ve dvou řadách. A jde tak, když člověk nabírá, musí dávat pozor, že jo. Určitě bych chtěl pozdravit teda kluky. Mildovo vlogy, neboli Milda Sprayer, nebo JZD Spálov. Snad jsem si to zapamatoval, takže čest Mildo. Určitě Toma,
to máš 32 HDčko, Hazucha, Čestumy. Oj, a kluky z Traktor Cups Videos, hlavně Ondru teda, no. Takže Ondřej čest a určitě valte dál. Já mám co říkat, že? Dám nejmíň vlogů. A budu tady někomu říkat, ať něco točí. Ináč určitě se podívejte, mi se líbí docela dost, jak to mají kluci na ty kameně, na ten sběr. Tak se na ně mrkněte, taková šikovná hračička. A určitě mi napište, jak třeba máte vy počasí u vás. U nás to je fakt děs, tady furt. V nedělu jsem byl chvilku set, na 2 hodiny, pak zalilo. Měl jsem co dělat, abych odjel vůbec z pole. No. Šéfko je docela to, agronom už je nervózní, protože ještě nemáme cukrovku v zemi, což on už chtěl, aby bylo, no a ještě nás čekají kukuřiční skaže. A hlavně, ještě tam mám, myslím, no, na 30, asi na 30 hektarů mám tam jarní pšeňku, pšenicu. A mám tam dosívat ještě poslední ječmeň, tam jsou myslím 2, 3. No a tak to je nítep, dá se říct nic, no jako jich 8 hektarů ječmeně. 8 hektarů ječmeně, 30 asi pšenice si myslím, jestli si pamatuju dobře. Teď si opravdu jsou jisté už. No a ještě směsky, že jo. Ještě tam mám hrách. A do toho myslím přinde ječmeň, nebo co tam chtěl taky, no. Tak. Jako moc toho není, ale ještě to nějaký ten den zabere, že jo. Ale opravdu nevím kdy, dneska je výjimečně teda, ne, že by nepršelo, to už jako pršelo. Ne moc, ale pršelo. Ale dneska je výjimečně teplo a jsem tam vylezla i Oskar. No ale zítra už má zase chcát, že jo. Dneska je úterý, myslím, 20. Asi, já teď nevím ani, to mám nějaký guláš. A já myslím, že je úterý 20. Takže tak. No. Jediný práce, co teď říkám, tak jedou, tak teda budou z toho sena. No a kluci ještě s mikrolouky, že jo, tak to celkem říkali, že to jde, takže. Takže to je jedinýho, co nám jde. Agronom dneska strašil, že zítra půjdeme set. A na oběd nám pak říká, tak zítra asi zase nic. Říkám, jak to má pršet. Říkám, no, tak jo, no. Takže vidíme, no. No v nedělu, kdyby mě to vydrželo. V nedělu, kdyby to vydrželo, takový dobrý. Abych nežral 3 hodinky. Tak jsem měl, dá se říct, bych měl ten ječmeň už pryč. Ale prostě ne, ne, prostě to, to je šulín. Ale prostě ne, to nevydrželo, no. A i ten maniťáček je už jako má za sebou, ale chci říct, že joystick, že jo? A bych pravdě mě pasuje ta, to nový ovládání víc, na ruku teda. A hlavně tam je i pojezd na reverzaci, že jo, revers na pojezd, tak to mě jakoby pasuje víc. Tady to musím honit tady pod volantem, ale tak, tady na to stačí. To je jináč, to je na balíky, akorát to mýváme a na sušce jsem tam nějaký kamion, jak to naloží víc nic, jako, že moc nezatěžujem. Víceméně používáme tu novou osmičku toho maniťáka. Ale to už taky teď, že už nemusí na jámu ani jeden, ani tenhle, ani ten novější. Díky tomu nakladači, co máme, že jo, takže už paráda. Řeknu, mašinky jenom čistě na takový ty práce, co je fakt potřeba na seno, slámu.
úplně bez problémů, že jo, a na to nažně, no, do haly. A klas kamiony, no. Tak. Jezdíme na krátko, takže kluci nekurtnou. Ajajaj, šéfko dojel. Šéfko dojel. Se culí jak měsíček nahnuju. Domů už. No nic, a sám ozvu ještě teda pak z Plechtince. Zas asi šéf něco chce. Tak jo, tak. A zatím. No, až to asi frčí. Uskáknaný kurina, máme tady hrbatý silnic. Jáč, maniťáček má to. Hejtr klacek, já. 4 kvalty. Vám, že něco vidíte. Snad jo. Tady mají kluci naprouškováno. A jen si to složit do seníku. Co si naložím, to si taky složím. Domouš. Novej dělník. No, nově starý. Už přišel z pracáku. Vidíte v té tmě? Dělá ministrů. Ještě máme vozy z Bohdalova. Já vám taky něco natočím, to budeme dělat hned vedle stožku. Tam to budeme rovnat. Ale si kluci uklidí, tam mají bubnovou rotačku a dvoukolečku na pastviny, tak si to budou muset uklidit. Bych řekl, takhle to byl vše. Jináč to je vlastně na 8,2 Hz, to je majitel. Už konečně přišel, že už nemusím. Sám chystat. Tak jo. Tak. Točí to nebo to netočí? Točí. Jsem musel vzít, majstr ze sušky mě volal, když to má pozavírat. Kam já, my už tam nepojedím. Čestmír dojel už. Radeček se dneska fláká doma. Tak na 6630 je Čestmír. Já Čestmírek má 8, hovno 8, už to víte. 5820 Johnnyka malýho. Proč neprimáváš s tím nespolupracovat? Ono se to s váma nechce bavit, no se mnou. Už. Až.
Kam jedeš? Šestmír, vozí obilíčko do domu kustu do starého města, to je krmné směsí. A teďka je, ježiši Kriste, teďka jel s náma. To je prdel, že? Zase si to vypne odsaz. A je točí to, no, tak co? Bokem, musím dát po jednom. Tak co bude? Já takhle na tebe. Takhle na tebe. No chceš, no. Jak chce? Tady nějaký teplo. Klimatizaci pouštět nebudu. Tady byla zima. Si za chvíli vyvětrám spíše. Tam, joj, kam jdeš? Mám za chvíli ukážu maniťáka. Tak toho našeho vergla starýho. Hej, na sušku maniťáka dát, no nevím, no nedám, protože my ho budeme potřebovat ještě. Budeme vozit to senečko. Jináč vlastně to, jak jsem to myslím říkal předtím, je ten manitu jako je na sušce už, dá se říct stabilně, jo, ale když potřebujeme dva, tak si ho berem. No, měli jsme tu být dvouma, jeden manitu měl být ten novější, to je to jedno, prostě někde, že jo, buď měl skládat a já nakládat, nebo obráceně, to už je jedno. No, ale říkám, nakonec kolega má jiný kšefty, Herda má jiný kšefty, takže to musím naložit, složit, naložit a zase složit. Teď teda to půjdem zamíst. A jak přijel šéfík, tak říká, aby to chtělo zamíst, tam budou pálit plynem, tak aby tam něco nechytlo, tak tam musíme musíme to tam zamíst, bordo potom se ně. Že to asi zítra ráno zametem. No a pak se uvidím. Pak se ho vidí, jestli budeme vozit dál. Nebo co teda bude, no záleží, jaký teda bude to počasí, že jo. Tak třeba už pršet nebude, no. By nemuselo, už jako bych pravdu řekl, tak té vody už je sakra hodně. Tak a furt sucho a teď už je opravdu moc hodinky. Přesuneme si to. A jim tam asi nic nevidíte teď. Taky moc. No. Spadneš? Mraží jak přibitej. Tím toho lídal, teď nebouchnu do vrat. Chci si to trochu přepíchnu. To je jaksi křivě. No, už je lepší. Jadadadadadadadada. Musím vás rušit rádio, ne? Jsem si teď tak uvědomil. To si to mím.
Tady mají kluci ještě nějaký starý senečko, balíku. Tady máme ještě volný a tam je... Máme kiva. To nevím, jestli vůbec ještě jede. Tomáš. Šulda. A určitě bych ještě chtěl pozdravit Honzíka, kdyby se díval, kolegů, který je ještě nemocný. Má 6215 Rko, tak Honzíku ahoj, kdyby se zdíval. Pozdrav se. Tak, ještě tam si máme jednu várku. Nevím, možná to nepoberem, možná to poberem. Jsem to ani nespočítal, no, jsou taky chůmaj, že? Jsem to mohl spočítat. No jo, to je nějak Kramr Tomáš, co má Kramra. Co občas jezdí. Jo. Neklepnout. Já jich prostě jedem Manitou Morium Agri Vysočina. Nazdar Milouši, kdyby se zdíval servisman, ale ten asi se na takový věci dívat nebude. Juj. Už asi dál pokračovat nebudu s ním. Lárnu tam. Pravděpodobně, tady mají jaký místo, manipulační chlapci, tady je živočišnej. Vy mě nezastřelili. Taková kobila má takový kaléšek, já už to úplně vidím, že to každé bude psát. Tak velký traktor má takový malý vlik. No jiný nemáme, máme totiž jenom toho Pronara. A máme tam toho z toho Horala. A tady ten vlek víceméně, to tady tím vozíme balíky. A klasika 9 tunama, že jo, když jako potom možných na balíky, nebo to je potřeba. Ale jináč převážně tady tyhle 3 vleky. Ten tady myslím dá po 11. Čestmírovi dá myslím 12, i když teď jsem mu dával 11, protože zase máme velký balíky, já nevím, který v Chumaj to lisoval. Děláváme 150, já jsem i 160, takže tomu navrch nedám víc. Takže takhle, no a pro Nar myslím 22 nebo 23 balíků. Když mu to narvu úplně plný, no. Tatrovácká korbička, to už jste viděli, na hnojích, to tahá Radeček. Teď to tahá tady ta malá škrkavka. 280 koňová. No jo, no, to se nedá nic dělat, že jo. Kluci, měli byste trošku pahnout s tím senem. Sena se blíží. Strejda telefonuje, on to není můj strejda, to mě teď tak napadlo jenom. Teď jsem s váma klipnul, soudruzí. Já furt zdravím se mi chlapi, ale kdyby náhodou mě sledovali nějaký ženský, tak vás zdravím. A taky děkuji za lajky a takový za odběry a to, jestli tam nějaká šlečna nebo žena je.
Harak budem set, tak Harak se jmenuje Harak Lump. By mě zajímalo, kdo ty názvy vymýšlí, jo? Jako dat Harachu název Lump. Nevím teda, no. Tak je to asi Lump, asi zlobil. Nebo včil, nevím. A teď jsem si tak vzpomněl, určitě kluci ho taky pozdravovali, tak taky budu pozdravovat na Slovensko. Šutor nebo Šťung, jak se jmenuje, agrovlogy dělá na Johnnyku 8 330 nebo co má, teď nevím, s tuplákama vepředu vzadu se svým trem lítal, taky se na něj dívám, hodně dobrý. Teďka tam měl s Lemkenem jakýmsi, ani nevím už ten název, takže taky zdravím na Slovensko určitě. My musíme držet při sobě, kluci. A ještě, já to už nevím, jak se jmenuje, Lukáš Agro, já, to je hodně dobrý, takže čest, ne v čest, ale čest. No, ještě chvilu a půjdem dom. Složíme Čestmíra, tam máme Čestiu. Teď si nechám místo na to bezdečí, po to bezdečí už to i ten bylo dalo. Tam tohle je taky hafo. Spad mě neukamenujou, ale asi ne, to musím u dva makat. Je mi teplo, co pak chce strejda? Ještě? Co to je? Natáčím vlog. Můžeš pozdravit, budeš ve videu. Já to chci pozdravit. Když máš 2 hodiny, to ještě uděláme. No já se ptám jenom, protože včera se na to sralo, tak jsem myslel, že dneska taky, víš? Neříkej. Co? To neříkej takový slovo. Včera jsi dělali hovno, kurva, čuráci. Jo, jo. A dobrý, já jdu tam. Jo. My ne. Bych ani řekl kdo, ale... Rýda Pěťo. Jak se vždycky každý směje, to nevím proč, tak mám kameru na hlavě, no tak bože, ježiš, co na tom jako je, no, pobavit lidí taky ne, kurňa, se podívá, jak se dělá, se honíme, Čestmír, no jo, to není 5820, co, to je 6630, to je dělo, co, kam jedeš, ty nevidíš, že už jedu, Čestmíre, to je on, Čestmír. Jinak zdravím starýho Romču, čau. Se určitě díváš. Se fláká doma. Tam bych chodil do práce. Důchodce. To tady našvíhá, oni to vystalo, tohle vystalo. Vykrměj. Se taky snaží, jo, kluci, tady má ještě seno v hranatech, no, to je... Jestli vás to nebaví? No, snad jo, tady to všechno vrže, bocha. Hej, chová fuka, to byl karambol, ale ne můj, se akorát potkali dveřama. S oba dva manitáci na jámě, no, to už je leta letoucí starý. Nebo se mu odevřeli a ten druhý nějak, já už nevím, no bylo to exkluziv. Si to napíchnem, rozumíte jo? Napíchnem a jedem no. Dolů, ať vidíme i do druhého zrcátka. Něco nepovalím.
se těším na senáže celkem, abych pravdu řekl. Na vodovost to bude kurní a na teplíčko. Určitě z toho vlogy udělám. Třeba půjdu i na nakladač chvilku, tak bych natočil určitě z nakladače, ale asi, no spíš ne, no na 95% na tým nakladači nebudu, protože jsem říkal, že ne. Aby mě někdo lítal na traktoru a já byl na nakladaču, to ne. Takže, a podzim už tam stejně byl důchodce, takže ať si ho vemou, chlapca jednoho ošatýho. Tak. Takže vem odvoz ze senáží, tyjo, pak žně, no. Třeba nějaká podmítka tam bude. Pak bude Česetí, Orba, no, máme to na celý rok, až. Siláže se asi nedostanu na kukuřice, to asi ne. Protože to je u nás zrovna taková doba, kdy já budu si set řepky. Řepky. No a pšenice. My teď kukuřic tolik nemáme, takže než já to celý naseju, zaseju, no tak oni už budou hotoví, jo, tak jak loni. Na loni jsem byl jeden den, akorát místo Honzíka, a jináč nic, myslím. Ne, to bylo na zrnovce zase, jo, to byla zrnovka. A tak uvidíme, no. Třeba příprava bude rychlejší, tak bych stihl zase rychlejš, tak třeba se dostanu, no, uvidíme. Necháme se překvapit. Kurník, tady je teplo, mám to stohli? Mám to vyplý. Nevím, co to blbny. Ono je teplo venku dneska celkem. To bude ono, protože venku je teplo. Já vám ho ukážu, lumpa. Ježiši Kriste, kolik to je? 845 turbo, no. To starý lump, světla nám nedou dole, nám odpálená páčka ještě nedošla, tak musíme vrchníma. Takhle máme ty vidle, no. No je originál špice, udělal se vinko, no tady už je to teda vohlý a je vohlý celý ten rám, no. Takže tak. Maniťáček, no, tady dveře po tým úraze a obsral to i tady vrch, no. To se nedá nic dělat. Tak a jdem. Zařadíme si tam čtverka. Sluníčko pěkně svítí. Trochu vyluftujeme, tady opravdu teplo. Kravičky. Nazdar patěný. Ináč, tady je. Tady je na srovnání náprav, že svítil, jak mám srovnaný jako kola. No. Hope to. Tak, co budí? Se stávkuješ. Výpojení kamery. Palbadím. Teď to bylo pod vodou, tak tady nic nevylezlo. Jináč podzimní pšenička. Tady mají poslední zbytky stoch. Hranatý, kulatý a máme ještě jako na polích, takže se jenom musíme jenom svíst, no ale to zase máme daný tak, že prostě se tam teď nikdo nedostane, že mokro, že jo. Tady jsme dělali hnoje, a i tam. Pěkně naprouškovený, no kluci, smažili. Tady máme zase tady máček, zase jo. A se zvědavý, co tady s tou slámou budeme jako dělat teda, to bude zajímavý, no. Tady je zase pšenička. Najdu se ty ouvratě, že to se tenkrát cel a nám do toho pak zalilo. A já už jsem se sem nedostal, protože na mýho horše už to opravdu nebylo. Tak se dosívalo tou 4,5 metrovou Amazonou. No ale já jsem to tady byl zkoušet tady jsem zarval mašinu a spadla mě málem tady do té příkopy, jo.
Takže jsme to vzdali, jsem to vykopal, že jo, a toto maniťák mě to vytáhl, no. A on to pak dosíval, tam ještě kus pole. A tady třeba v rohu a tam to ovratí, on se tam taky nedostal s Amazonou, takže to není zasetý, tam jsou taky vynechávky. Prej tam dáme svazenku, ještě mám set, ale to jenom tady ty kousky, jakože se dá svazenka. Pro včeličky. Takže tak, no. No, to jsem tenkrát došel, nevím, tady někde, ten zbytek dosel. Ano, tak každý rok nemůže být posvícení, že jo, to jako, to nejde. No, tady ten pupek taky ne, to je jedno, to vlastně to samý pole, tak tady ten pupek celý taky není, ale to je, tady je mokrý, jo, mokro ještě teď, to vůbec, jestli se tam vůbec někdo dostane, tam má stojí voda a my jsme zkoušeli z vrchu tam najet a bez šance, jako, to se jenom čuchnul a hned se kola zabořili, jako, na tvrdo. Nevím proč, ale jak to stávku, já to seru. Sluníčko, asi vám svítí do ksichtu teď, jak mě. Hej, řepka se zpamatovala krásně. Hej, jo, jevíčáci mají poličku. Taky to nachystali kluci a zapršelo jim. Takže taky píčkávaj. Tak jak všichni, no. Asi, já už jako, dá se říct převážně zase to, akorát ta kukuřice, no. Nejhorší je řepa, to už měla být zemi, no. Kukuřica to chuj s tím, no. No chuj s tím ne, ale to ještě jakž takž, ale. A ten ječmeň, to už taky, no, mohlo být. Hej, krásná řepka. Kurňa, ta se mě povedla. No, prdělky. Tady taky. Teď nevím ten název, bych kecal. Byla tady služba, jaká předváděčka secí mašina. Tak tady kousek zasil. Agronom říká, že to je paráda po něm teda. Ale jináč, tady už to je moje. To je už moje. Taky celkem parádní, jo. Jak řekl, že se mě vyvedli taky, takže z toho strach neměl. Kraj nechápu, proč naši kluci najíždí dvakrát koleje, jako. A ty kolejáky teda nemusím tím pádem dělat, jo. To je jako úplně zbytečný, nazdár. Já udělám koleják a oni jedou a udělají si druhý, jo. No. Tak, ono je to o tom, že my nemáme vzadu ty, aby to udělalo ty dráhy. To nemáme. Což si myslím já, že je škoda, že to tam mělo být. A nebo ho do té řepky musí najet, až to trochu povyleze, ať to vidí, jo, no. To jako, já nevím. A nebo jsem říkal, že je dělat, v řepkách dělat kolejáky nebudu, oni ať si to pak najedou sami, jako, že jo, to nemá smysl. To no, nemá smysl. Pak to vypadá jak po svinách. Ruperk. Čestmír. To je umytý. Nasaral z toho, to bude umytý. Taký roztrhlý. Ten dáme soudruhovi. To druhýho. Do vlečky mu to dám. Pardon, to mi teď ujelo. A docela mě vyschlo v krku. Se budu muset napít. Až to... Podat nejde.
nic, já se s váma asi rozloučím. Tak jo, hele, tak doufám, že se zase rádi na to podíváte. Doufám, že mi napíšete v komentářů. Určitě. Třeba mi napište, co mám zlepšit, nebo co byste chtěli, já nevím, slyšet, cokoliv. Ať vím. Nebo spíš, co by vás třeba zajímalo, jako, co byste chtěli natočit ještě, že by, kdyby to bylo možné, tak se určitě na to zapracuju a pokusím, když to bude v mých silách samozřejmě. Takže uvidíme. Tak jo, tak děkuju, dejte odběr, like, dejte si zvoneček, ať nepřijdete o další, kdy vás to hnedka upozorní. A v dalším vlogu čest.